Ahoj, zase jsme u dalšího já. Dneska je další update zase u Erazy. I? Jsem zapadl, jsem chtěl F1. Zase pojedeme tu vodovskou dráhu. Tady jsem trochu něco udělal. A něco tam je. Jde si říkat do toho creepa tam mexickýho postavil. No, to je ten creep mexický. Tamhle už vidím to, co jsem postavil. Já trochu ten sound trochu vyčívá z toho. Ten ale. Až tady budu zase kutá hangup na ten server. Takhle je dobré, nevím, bože, co z toho je. Co se toho klikat? Tak a teď. Teď tohle. To je lepšený. Hej, mesický gamer. Co se bude, co se změnilo, co se ani nezměnilo. Takže je furt stejná hradba, tady se asi nic nezměnilo. To je furt stejný, ale ten kýbe nevidět i z těch stane hodně. To paždej, fakt to, fakt já to nedělám. Jak jsem tu, já nevím. Tam jsem něco asi nezahvím, to bych ten kus na toho vidím. Slyšuji, tam náměstí, tam je, ale... To mi je, no. A tam na té druhé straně, asi ten domko, je zajímavé na ten zádu. Ten dům, co udělal z toho domu, by tam prostě, aby už to jediné, připravené na bydlení a tohleto. A jako tam to je zase dobře, když tam jde všechny ty druhé tam vnitř, to je jedno, tam něco vím, ale... Dí to vám tam, že jo? Tady se asi na tom že někdo budov nic nezměnil. Co to je, změnil se něco posledního, na co jsem tady byl? Ne, jo, vím, že je u kuláře otevřeno. Tady se asi nezměnil, tady to je furt stejný. To je fakt, jak se nic nezměnil? Tady se předu. Co si jich sandu? Tady se vážně nezměnil, ze předu. Tož bude tam, tak se už je co změnit. No, tam vidíme tam to. No. Džungli. A džungli už ten se je OK. Džungli. Co si podíváme. To je něco nového, OK. A on je jako mám tohle, výborně, to je to do kraj tohleto. Tak kde je? Už se vyjeli nebo nejeli? Je, tady jde, okej. To je zase zezinil, ne? Z té části. Hm, už dá je moc, že? To ten creeper asi. To je nejví vidět. Tak ani to je creeper, ne? To nejví vidět. Ano, tady je ta nová cesta. To co udělali z té cestě, ne? Fajn, tak znova. Ok, džungli se něco záleží, to je něco novýho. Takže tam jich jen půjdem. Tam je nějaká goja nebo co? Já už tam... To je, bylo jsem si to klikal, že jo? Tak kde je něco novýho, ne? Jo, takhle! Víte, jak to je hustý. Já jsem že ta džuga já ještě pokračovat, ale tohle je... Tohle, že to vidět tak jako z dálky, toho...
tady, co ty tady pomusí? To já musím zůstat ty já, ne tady jako někdo se kuse. Oh. Já můj krásný častý džungli. Krásná časta džungli, tady jdu získat chovu. No, tady se asi zezimilo, tady to je furt mě stejný. Co tady jde, jestli myslej. To je se, no. Tedy, kvěle cesta to může udělat už jedno. Nejdůležitě zkrátku kvůli čupe. Takže tam to bylo první. Zastavka tam. Tohle je to jasný, že jo. Tady se si čupe bude dělat, tady tohle. Co to? A to je nějaká druhá. Duží dva psy. O, mexický creeper duží, ok. Ok, tam musel se teď dívat po ním. A chápu. Tak mám ty ty pyramidy. To nic není, ne? Nový, ne? To je... Ježí babka, babka, tam by nic jiného by nový. Ano, tohle je takový příjemný update, no. No, kupte tady jako neudělám městečko. Udělám tohleto. Ty pavouci. To je spíše mě pavoukovej. Jak to zní na tu pouštitě, tam že hej, moje peše, moje pouře. Počasně, no. Babku v tom, tam musím se ještě podívat, jestli to není náhodou něco novýho. Nejde jí nic novýho, jo, ta cesta, kterou se tady vytvořil, nově. Když babku je nic, není nic novýho, jak to? Jako zácovský dům, ok, tak ta je, o ně, jako novinka, no. Jo, o, to mi neříkej, že kupta. To je úplně nenapadlo udělat jako mě svoji zahadu. Jako ten creeper, ok, to chápu. Když tam by byl pavouk, ty kokos. No jo, tady to už asi... To chuží je, no. Ale ty soubce, to je jak rozebou těch mostů a toho, to, že... Hej, uděláme ještě jinou cestu, tyjo. Bum. To já jsem už... Já bych se to zakončil toho mystického creepera, já bych se ještě něm pojádat na něho klobouk, teda to jsem se mu to díval. Kamá, ten klobouk je super, hej, tyjo. Zakončím tohleto mexického creepera. Mexicanos? Tak. Mexický creeper. Počkej, co by to bylo věc, hej. Já také to bude lepší. Ještě, jak to jsou dva kýpři? Ty kukus. Takže jo, uvidíme se vědět zatím. Čus. Don't cry, baby, it's all about trying. Tomorrow is so